Hezký den. A já jsem tu dnes s otázkou od Beaty. Milá Deniso, často sleduji vaše videa o vztazích, hledám v nich odpovědi na moje otázky a jsem ráda, že se mi i díky vám je daří nacházet. Mám však problém, který nevím, jak vyřešit. Před 2 lety mě opustil přítel, se kterým mám syna. Poznali jsme se už dlouho předtím, než jsme začali spolu žít. Dlouho jsme byli jen přátelé. Hned jak jsme spolu začali žít, jsme si sedli v názorech, ve společných zájmech a i v sexu. Byl to první muž, se kterým jsem se i při sexu cítila výborně. Cítila jsem něco víc. Časem přišly problémy, narodil se nám syn, já jsem byla víc unavená, byla jsem taková nespokojená a projevilo se to i v každé části našeho vztahu. Odcizili jsme se. On si našel jinou ženu a oznámil mi, že odchází. Jsou to už 2 roky a já se nedokážu otevřít nikomu jinému. Stále mám pocit, že to, co jsem s ním cítila, bylo tak výjimečné, že už to s nikým jiným takové být nemůže. Takže zůstávám raději sama. Jako bych už nikoho jiného nechtěla. Nevím, jak z toho ven. Jestli je to jen můj pocit, a nebo jestli je to utkvělá představa. Za každou radu vám budu vděčná, Beata. Tak já děkuji za tuhle otázku a odpovím několik inspirací, které mě k tomu napadají. Jednak chci na začátek určitě říct, že každý vztah je úplně jedinečný a neexistuje jedna rada pro všechny. Ty okolnosti našeho života jsou výjimečné a jedinečné, jak už jsem říkala. Nicméně, první, co mě napadá, že bych zjistila, jak to vlastně je s tím mužem. Dozvěděli jsme se, že odešel za jinou ženou, ale už nevíme, jak tam ten vztah pokračuje, jestli vůbec pokračuje, jestli tam taky nedošlo mezi tím k nějakému rozčarování a podobně. A podle toho, co Beata píše, tak partner odešel v takovém tom typickém zátěžovém období malého dítěte, kdy mnoho žen je emočnějších, unavenějších, kdy se otevírá mnoho vypjatých témat, se kterými předtím partneři nemuseli zacházet. A bohužel to mnozí chybně interpretují, jakože se ten vztah nějak pokazil a že už není cesty zpátky. A ono většinou cesty zpátky je, akorát je potřeba se k tomu dozvědět nové věci, naučit se jiným způsobem zacházet s konfliktem a vycházet jeden druhému vstříc jiným způsobem. Což tady v tom případě zřejmě neproběhlo dost včas na to, aby se ten vztah zachránil a tak partner odešel. Ale je možné, že i on přemýšlí o tom vztahu, který popisuje Beata, stejným způsobem, že i on si říká, že to je výjimečné. A navíc z toho vztahu vzniklo dítě, tedy ti dva nějakým způsobem vztah pořád mají a měli by být v kontaktu. A já nevím, jak se odvíjí ten druhý vztah, jestli už tam třeba vzniklo další dítě, nebo jestli se ten vztah mezi tím rozpadl a tak dále, ale to je asi první věc, kterou bych zkoumala, protože si říkám, když mi někdo nejde z mysli, tak pojďme se podívat, jestli tam náhodou ten vztah ještě znovu nemá pokračovat, jestli se mezi tím něco nezměnilo a třeba je možné na ten vztah navázat, respektive vytvořit ho na nových základech. A to záleží na těch dalších okolnostech. Ale je to i jedna z variant, kterou bych na místě Beaty prozkoumala. A určitě bych ji prozkoumala, pokud už ten partner mezi tím nezaložil někde další rodinu, což většinou ty věci komplikuje ještě dalším způsobem. Ale třeba je tam možnost se znovu vrátit a žít spolu a vlastně poučit se z těch chyb, ke kterým docházelo samozřejmě určitě na obou stranách. A dejme tomu, že tahle cesta už otevřená není, že to zkrátka nejde, že partner opravdu odešel a už to celé zavřel za sebou a tak dále. A pak je opravdu i pro Beatu čas, aby se začala na svůj život dívat novým způsobem i na možnost dalšího vztahu. Ale současně chci říct, že
není nutno na sebe tlačit a že možná zkrátka pořád ještě nenastala ta správná doba. Já nevím, to není z toho dopisu jasné, kolik už je to let, kdy partner odešel, ale my často po hlubokých vztazích potřebujeme opravdu několik let času, než ten vztah za sebou uzavřeme. Ono se to může jevit jako velmi dlouhá doba, ale pokud je to vztah, který jsme měli opravdu pod kůží a ze kterého se navíc narodilo dítě, tak to není nic, co by za půl roku, za rok bylo hotové a opravdu to může trvat delší dobu, než ten vztah v sobě opravdu jako uzavřeme a pustíme ho a tím pádem se otevíráme do vztahu nového. A možná tenhle čas pro Beatu ještě nenastal a je to v pořádku. Jo, to chci taky říct, netlačit na sebe za každou cenu, pokud jste přišli o svého partnera z jakýchkoliv důvodů, nemusíte chtít za rok, za dva mít nového partnera, protože to třeba pro vás ještě není ten pravý čas a vy v sobě napřed musíte ještě něco uzavřít a zahojit, než budete připraveni se otevřít do vztahu nového. A je to v pořádku. Dopřejte si ten čas. Jo? A pak je třetí varianta. Řekněme, že už je to fakt dlouhá doba, že už 5 let nejsou spolu a že i, dejme tomu, Beata cítí, že to, na co se upíná, je opravdu minulost. A zase je potřeba vlastně v sobě dozrát do toho bodu, že chci nový vztah. A pokud to v sobě necítím, tak je zbytečné cokoliv tlačit, protože to mohou být taková rozhodnutí z rozumu. A ne vždycky jsme pak z takových rozhodnutí šťastní. Ale dejme tomu, že se Beata rozhodne a řekne si, OK, tak teďka už je ten čas, už chci jít do nového vztahu, sice nevím, jak přesně to mám udělat, pořád myslím na toho bejvalýho, ale vidím, že už je to jako nezdravý, že to nikam nevede, že to nemá žádnou společnou budoucnost a chci mít nějakého člověka ve svém životě, co pro to můžu udělat. A tady se nabízí celá škála možností a jedna z těch věcí, kterou můžeme dělat, když se chceme otevřít do nového vztahu, je začít si to zkrátka představovat, začít se v sobě, napřed v myšlenkách a prožitcích, otevírat do toho, jaké by to bylo, kdyby tu byl někdo se mnou. A Beata popisovala, že vlastně pochybuje v sobě, že ještě nějaký jiný chlap může být tak super jako ten předchozí, respektive, že si s nějakým dalším ještě může tak dobře rozumět. A tohle je čistá logika. Podívejme se, kolik miliard lidí je na celém světě, kolik milionů lidí je jenom v České republice. Je to ohromné množství lidí. A já vůbec nepochybuju o tom, že je velká řada lidí, se kterými jsme kompatibilní do vztahu. Že to není, že je jenom nějaký ten jeden vyvolený, jedna vyvolená. Samozřejmě, že my si toho jednoho partnera vybíráme a říkáme si, to je on, to je ona. A jakmile si vybereme, tak je opravdu dobrý do tohohle vztahu začít investovat a ne si říkat, tyjo, není náhodou ten pravý ještě někde jinde, protože tím akorát ničíme ten stávající vztah. Ale když se na to podíváme čistou logikou, tak je přirozené, že po světě běhá spousta lidí, se kterými bychom mohli mít krásný život. A ten první krok je, že se začneme otevírat téhle představě a dokonce té představě, že může být někdo, kdo je třeba ještě lepší v mnoha ohledech, než jsme v tom předchozím vztahu vůbec zažili, než jsme si vůbec dokázali představit. A to je realita, pochopitelně. A my máme nějaký svůj obraz světa a ten první krok, když chceme zažívat něco nového, že si to nové začneme představovat, že se tomu otevíráme ve svých myšlenkách a v obrazech, které si přehráváme sami v sobě a že se třeba Beata několikrát za den zastaví a řekne si, jaký by to bylo, kdybych se teďka probouzela s nějakým tím novým partnerem, který je úplně super. A představit si to tím nejkrásnějším možným způsobem. Nebo si představovat, jak ji pak podporuje během dne, jak jí i třeba pomáhá v tom praktickém životě, jak společně vaří,
jak společně jedou někam na výlet, jak si pošlou SMSku a zkrátka si ve své fantazii začít rozvíjet určitou podobu vztahu, která je zajímavá. A vlastně dělat tak opak toho, co popisovala Beata. Nedokážu si představit, že ještě s někým jiným ten vztah bude takhle krásný. Takže vědomě v sobě začít budovat představu nějakého vztahu s nějakým mužem, který zatím není konkrétní, ale v té představě se zaměřovat na to, že tvořím co nejkrásnější obrazy a prožitky spojené s tím vztahem. Protože naše představivost je první krok k čemukoliv. Představivost to byl první krok k tomu, aby se raketa dostala na měsíc. Prostě se objevil nějaký blázen, který řekl, doletíme na měsíc. A samozřejmě, že v té době, kdy tahle myšlenka vznikla, to bylo velmi absurdní, velmi vzdálené té realitě. Většina lidí by řekla, že to absolutně není možné. A byla to ta představivost, která vytvořila ten první krok k tomu, aby se to o mnoho let později a po mnoha pokusech a pádech, omylech, aby se to skutečně stalo. Představivost využíváme v našem každodenním životě. Když chceme jít na dovolenou, tak si představujeme, kam pojedeme, jaký to tam bude, jak se tam budeme cítit. Všechno, co děláme, tak se, možná ne úplně všechno, ale velká část toho, co děláme, tak se nejprve odvíjí v naší fantazii. A ten klíč je, že my začneme vědomě vytvářet takový obrazy, představy a prožitky v duchu, které pro nás jsou zajímavé. A v tomhle případě ve spojení se vztahem. A to bych otevřela jako první krok. A samozřejmě dělat ho tehdy, pokud se cítím připravená, že do nového vztahu chci vstoupit. A současně si dá ten prostor a říct si, já to tak necítím. A pak není potřeba to tlačit za každou cenu. A pak je ještě jedna věc, která lze dělat v případě, že chcete mít v životě nového partnera a sice se podívat, jestli je pro něj místo v tom místě, kde bydlíte. A to jsou záležitosti, které se týkají i feng shui. Například je pro toho partnera místo ve vaší posteli, nebo je ta postel moc malá na to, aby tam s vámi byl někdo jiný. Případně je pro něj místo ve vaší skříni. A nebo jakými obrazy se obklopujete, nebo jakými soškami. Jsou to jednotlivé sošky, a nebo jsou to dvojice. Jo? A protože to, že máme třeba dva ptáčky, nebo dva svícny, nebo obraz s dvojicí, tak to všechno v nás podvědomně rozvibrovává to, že je tam vztah, že tam je dvojice. Ale jedna svíčka, jeden ptáček, jedna soška něčeho, jedna postava na obraze, to všechno do našeho podvědomí vkládá to, že jsem sám, jsem sama, je tam jeden člověk. Takže i to je něco, s čím se vyplatí pracovat ve chvíli, kdy si říkáte, hele, je čas otevřít se do nějakého vztahu a projít si vlastní domácnost z hlediska dekorace i z hlediska toho praktického prostoru. Vejde se mi sem vůbec někdo a přitahuju někoho druhého do života tím, čím se obklopuji, nebo ne. A tak to jsou dva takové menší tipy pro začátek v případě, že toho partnera do svého života opravdu přitáhnout chcete. A současně ještě jednou říkám, uznejte i případně svou potřebu, že ještě ne, že je mi dobře žít sám nebo sama a něco se ještě musí douzavřít a uvolnit, než budu připravený či připravená vstoupit do vztahu dalšího. Pokud pro vás tohle video bylo užitečné a říkáte si, že by mohlo být užitečné i pro ostatní, tak jej sdílejte. Mnoho další inspirace najdete i na mém webu denisapalečková.cz, kde vás to odkáže i na můj YouTube kanál, na moji facebookovou veřejnou stránku a další zdroje inspirace, které se týkají vztahu, intimity a naplněného života. Mějte se moc krásně.